Jirka, lažuje. Ten jde s kým? Jirsa. Kotrou Jirsa. Jirsa. To bude bombardová dvojice. To byla Lobová, bombardová. Bombardáci. Dvojka. Lukeš. Ače, Láďa. Lejsek. Ty vole, bombardéři už jsou. Další bombardérská dvojice jsou vedle sebe. Tak tě gratuluju, už jsem měl 3 piva a přišel jsem ve 4 ráno. Chalupa Jirka. Já jsem dost nerozumím. Ale Jirko, jak to tam losujete, prosím tě? Veroniko. Fair play, jo. Láďa Bače. Bache? Bache, ano. To je opravdu přátel. Půda. Jo. Junior. Takže Láďa a Junior. To je takzvaná dvojice houževnata. S lobbystou. To byl podvod, ne? Pak si byl hlasovat. Kyle a... A Jirka. To jsem si nemohl lepší vybrat. Horší to je s tebou, ty jsi vybral blbě. Já jsem rád, že se zareagoval. O tom je to slosovatelný turnaj Matějka, aby to bylo zajímavé. Preso. To možný tohle. Matějka Preso. Neumitka Bohda. Poslední 2 vypouštím, aby nás bylo 6 jenom. 14 je pryč. Božíku, když tak podle někam za Strnát? můj, aby jsme to příště nemuseli hlasovat. Neumitka. A Franta. Strnat rok? To je klasika, ne? Taky není. Loni ne, předloni asi, ne? To je takzvaná dvojice nealkoholická. Tak, máte tady hezký dvojice, jo?